Bože, pojď tu, boha! Ano? To musí být zásakové tohleto. A koho? Ty pitej? Au. Jaký bozel? Markoule. Terezo, vrať se! Jaký bozel? To fotíš, nebo nahráváš? Nahrávám. Ty tam nadělá? Já nemůžu stát. No? To má koule. Má cigára. Jdeš domů? Já jdu pustit. Já jdu domů. Já jdu předu díl. Počkej.